A mohu si to také nahrávat do svého počítače? Klidně. Budeš mít o to od nás nahrávku. Dobře, tak jo. Tak jestli už tedy můžu, nikdo už nic nemá, takže krásné ráno. Dnes pro vás mám speciálního hosta. Možná už jste si někteří všimli, že se k nám připojila Beata Pilná, jednatelka společnosti Digrants SE, její součástí je náš projekt My Trees, žena, díky které to všechno perfektně funguje, která koordinuje všechny právní a daňové záležitosti. Odvážně vyráží do Kolumbie na kontrolu a výběr pozemku, jedná s místními právníky se spoustou dalších lidí, připravuje pro nás skvělé a pestré vzdělávací akce a je prostě nepostradatelným srdcem našeho projektu. Mám tady na ně několik otázek, které nás všechny zajímají, nebo na které se nás ptají noví zájemci o projekt. A, takže Beo, moc tě tady u nás vítám. A jestli se tě můžu zeptat na začátek. Můžeš nám říct, jak jsou propojeny firmy Digrants, Perfect Network a projekt My Trees? Tak děkuju za krásný přivítání, úplně se rdím. Tady budu červenější ve tváři, než mám vlasy, to jako taky, abyste mě viděli. To nevím, teď si na mě nakladla spousty odpovědnosti a teď se tady budu úplně, rozumíš, bát cokoliv říct, jako. Takže děkuju, Jani. Já určitě nejde zač. A teď, protože jsem úspěšně zapomněla samozřejmě na to, co jsi mě ptala, tak klidně ještě jednou. První otázka byla na propojení firmy Digrants, Perfect Network, projektu My Trees, jak vlastně to všechno spolu funguje a jestli nám to něco můžeš říct. Děkuju. A je to v podstatě hodně jednoduchý. Společnost Digrants SE je vlastníkem farmy, která nese název El Morichal. A tato společnost Digrants SE pronajímá půdu společnosti Perfect Network INC, která na ní vlastně díky vám pěstuje, to znamená sází a pečuje o stromy. Jo? Jedná se o eukalypty a i samozřejmě kešu. Takže ten vztah je úplně jednoduchý. Ta půda, na které ty stromy jsou, je vlastně ryze česká půda, tedy respektive ne české společnosti, kterou vlastně akcionáři v různých podílech s různým počtem akcí. Tak. Děkujeme za objasnění a nějak nám to tady ale dělá ozvěnu. Už je to lepší. Další důležitá věc, pro každou společnost jsou právníci, obzvlášť když náš biznis je mezinárodní. Jak funguje spolupráce s českými právníky, s kolumbijskými právníky? Máme nějaké mezinárodní smlouvy, smlouvy o ochraně investic? Asi to není úplně snadné dát dohromady všechny tyhle ty právní rámce různých států a vlastně světa dílů. Takže myslím, že s tím máš spoustu práce, spoustu starání a spoustu koordinování. Děkuji za to. Je to vůbec bezpečné podnikat v Kolumbii? Děkuji za tu otázku. My pracujeme vlastně, teď je otázka, z jakého pohledu se na to díváme, jestli z pohledu společnosti Digrants SE nebo z pohledu společnosti Perfect Network INC, pro mě ten pohled je v zásadě dost důležitý, protože co se týká Digrantsu SE, tak tam ta spolupráce jednoznačně je česká strana, kolumbijská strana, to znamená vstupuje do toho právní tým v Kolumbii a právní tým v České republice, tam je to opravdu poměrně dost jednoduché. Je důležité vždycky rozhodnout, na základě jakého práva se budeme řídit. A to je otázka vždycky diskuze mezi těmito dvěma právními týmy. Co se týká právního týmu v České republice, tak v obou dvou případech, jak společnost Digrants SE, tak Perfect Network INC pro českou legislativu Evropské unie používá advokátní kancelář Pajerová. Děvčata s námi jdou od začátku. Nedávno jsme zrovna počítali, že to je vlastně 9 let, co s námi jdou. Skutečně s námi, se mnou 10 let. Takže se mnou porodili mého druhého syna, já jsem porodila jejich děti. Je to jako hrozně vtipný. Co se týká kolumbijské strany, tak je to samozřejmě firma Gutierrez, která má i svoji právní složku. Jeden z bratrů Gutierrezu je právníkem, tak ten je ten, který vlastně víceméně jedná nebo respektive zastupuje i společnost Digrants SE, pokud je nutné řešit cokoliv s tamními autoritami.
A co se týká Perfect Network INC, tak tam je to ještě zajímavější. Do toho vstupuje samozřejmě ještě právní rámec Spojených států amerických, konkrétně ještě Kalifornie, takže to je taky jako hodně zajímavý. Tam je důležitým naším právníkem Kevin Thompson, který je jeden z právníků, jsou pouze dva právníci, kteří se zabývají vlastně síťovým marketingem a to, ten je jako zodpovědný především za tuhletu oblast jako takovou. To znamená, tam nám do toho ještě vstupuje ta americká strana. Takže ne, je samozřejmě velmi důležitý, a to jsem pochopila, za tu dlouhodobou spolupráci, jako jasně definovat, co jako klient v podstatě, nebo co ty společnosti potřebují a co chtějí. Čím přesnější ta definice je, tím lépe se tím právníkům samozřejmě pak spolupracuje navzájem. Dneska už ty vztahy mezi nima jsou takový, že v podstatě opravdu diskutují mezi sebou, pokud jim jako dám tu svoji vlastní představu, jak si myslím, že by to mělo vypadat. A oni už pak jenom diskutují mezi sebou a já jsem součástí té diskuze ve smyslu toho pozorovatele a z toho samozřejmě něco vyjde ven. Naše vztahy jsou velmi otevřený na straně kolumbijský, takže tam jako není vůbec jako problém, co se týká potom té americké strany, tam v podstatě tam ta spolupráce je především v oblasti VOP a tak dále pro americký kontinent a řešení případně produktů, uvedení produktů na trh, že ne všechny produkty jsou dostupné pro Američany, pro Evropany zatím všechny, ne všechny můžeme, protože se to samozřejmě odvíjí od legislativního rámce, speciálně nejenom federálního zákonu, ale samozřejmě i Kalifornie jako takový. Je to někdy takový dobrodružství, taková jízda, ale o to je to jako zajímavější pro mě. Já jsem zrovna ten člověk, který ho tohle baví ve smyslu toho, že je to jako hodně dobrodružný těm lidem vysvětlit, co skutečně chcete. Ale není to tak, že by to ten právník vyřešil za vás. Je to tak, že vy musíte jako vymyslet ten způsob a to je na tom vlastně to pro mě nejzábavnější a pak jim říct, já si to představuju takhle, je tam nějaká varianta, která toto umožňuje. Jo, a to už potom začne to dobrodružství, protože my máme štěstí, že máme velmi kreativní právníky, takže oni opravdu hledají řešení, jo, v tomhle tom smyslu. To zní zajímavě, zároveň opravdu hodně zodpovědně. Já ti to řeknu a stojí zatím spousta práce. Ale opravdu je to krásný, když už máme takovýhle vztah, jako firma s těma právníkama, už je to takový, ne, že, ale už možná i rodinný. Jo. Nebo na přátelský bázi. A byla ještě vlastně otázka na jaký ty mezinárodní smlouvy, případně smlouvy o ochraně investic, protože na to se nás hodně lidi ptají, že jo, Kolumbie, bezpečí, nebezpečí, jestli je tam bezpečný podnikat, jestli tam pořád ještě, nebudu to říkat, na co se ptají. Takže spíš takhle z hlediska toho obchodu, ta ochrana investic a potom i z hlediska třeba těch lidí případně, jak vlastně ta země na tom je, jestli je to vůbec bezpečný tam podnikat. No, nehrozí tam nějaká revoluce hned za rohem. No, já se přiznám, že to je legitimní dotaz, že pro lidi není úplně běžný, že někdo jako pracuje v Kolumbii. Já jsem to teda ještě kontrolovala, existuje mezinárodní úmluva mezi Českou republikou, teď mluvím o České republice, jo, Českou republikou a Kolumbií o dvojím zdaněním, ale neexistuje pro Českou republiku smlouva o ochraně investic. Ale existuje smlouva mezi Evropskou unií a Kolumbií o ochraně investic. To znamená, že ta do jisté míry zastupuje ten prvek ochrany jako takovej. Co se týká Kolumbie, je to druhá, pořád je to stále druhá nejstabilnější struktura, vlastně politická i ekonomická v Latinské Americe, ať chceme nebo nechceme. A je to desátá, podle Světové banky, je to pořád desátá, vlastně nejlépe, nejbezpečnější země ve smyslu investic. Kolumbie nemá hezkou pověst, důvody jsou jasný, historický kontext, ale zároveň ten historický kontext je jako už poměrně dost starý, takže teď je jako velkou,
velkou, jako je to velká příležitost v Kolumbii, toho si nevšimla jenom Beata Pilná, Jaroslav Pilný tady někde v České republice, ale v zásadě Kolumbie má volný obchod se Spojenými státy americkými, oni Američané vědí, proč to dělají. A druhá věc je, že co se týká investic, tak nejvíce investic dneska plyne z Kanady víceméně a ze Spojených států amerických a Velké Británie. Hedge fondy tam řídí, jako finanční hedge fondy tam opravdu řádějí hodně a ty investice jsou v řádech milionů a 100 milionů dolarů v tomhle ohledu. Každou tu zemi zajímá trošičku něco jiného. Spojené státy americké zajímá v podstatě ropa, která byla nalezená v kousek vlastně nebo na pobřeží Kolumbie. A Kanadu zajímá právě dřevařský lesní průmysl. Tam ty investice jsou extrémní v tomhletom smyslu. A plus vzdělávací nebo oblast vzdělávání. Takže Kanada je ta, která investuje extrémně do vzdělání vlastně Kolumbijců a má tendence i tahat mladý Kolumbijce vlastně k sobě a vzdělávat je. Jo, to je zajímavý. A Velká Británie tu zajímají spíš finanční operace v Kolumbii jako takový. Je to jako velmi zajímavý, že Kolumbie má určitě hodně příležitostí, ale na druhé straně je to pořád země Latinské Ameriky a ta má svá specifika. To znamená, je třeba skutečně respektovat některé věci a je tam mnoho věcí, které jsou jako hodně jinaké než v Evropské unii, tak jak my jsme zvyklí. To znamená i práce s finančními prostředky, s financemi jako takovými, funguje to úplně jinak. Pro mě jako v tom prvopočátku to bylo velmi překvapivé než v Evropské unii. A to se netýká jenom Kolumbie, tenhle problém má střední a vůbec Latinská Amerika, nebo ne problém, ale je to jako jinakost jo, v tomhle smyslu. Tak to už je zajímavé, ty země tam investují do různých segmentů. Říká, že se nám může stát, že až kopneme příště jamku pro nějaký ten náš eukalyptus, že narazíme na ropu a že potom už se to posune zase trošku někam jinam, to by bylo fajn. Nejseš první, kdo se mě na to zeptal, ale nemyslím si, že Vichada je zrovna to naleziště, tam ty naleziště se týkají hlavně jako toho pobřeží a spíš jako toho oceánu, jo? Oni jsou vevnitř v tom oceánu. Tak, můžeš věřit. Ale nikdo neví. Kdo ví. Tak je to spíš taková legrácká, ale nikdy nevíš. Dobře, co bychom tu měli dál? Náš projekt je hlavně o stromech, takže určitě by bylo zajímavé vědět, jak vybíráte stromy, který se tam zasadí. Kdo určí, jaký to budou druhy. Jaký klon případně, jaký typ klonu, protože že třeba u kešu jsme řešili, jaký to je klon. Co je pro ty farmy nebo pro tu půdu nejvhodnější. A jak vybíráte vhodnost půdy? Jaký posuzujete, nebo jo, určitě jdeš na ten pozemek a řekneš, jestli jako vůbec ho koupit, nekoupit. A ještě co se týká těch stromů, vlastně kolikrát ročně se sází. Tam pak už určitě hraje i roli firma Inverbosques, se kterou spolupracujeme, takže jestli něco malinko by si nám pak přidala třeba ještě k tomu. Určitě zase oba dva pohledy, dva jsou dva pohledy. Když vybíráte půdu, je to jiný pohled, než když potom přemýšlíte o tom, jako co do té půdy dát. Samozřejmě u nás je to propojený v tomhletom smyslu, co se týká výběru půdy, tam já nejsem vzděláním lesák, lesařinu nemám, ani subtropy, jako je spousty věcí, které jsem se musela naučit. A je to jako zajímavý proces v tomhletom smyslu, vždycky jako je podstatný, tak jako asi by bylo podstatný kdekoliv na světě, k čemu ta půda má sloužit. To je to jako velmi důležitý. Co se týká jako půdy ve Vichádě, tu, kterou máme, ať už je to El Morichal, nebo už dneska vlastně Little Bohemia, což je vlastně Lastopias, tak ano, to jsou savany, ale prosím vás, to nejsou přírodní savany. Jo, to jsou savany, které vznikly prudkým odlesněním místního obyvatelstva z důvodu právě ať už farmářského nebo dalšího důvodu. Takže to nejsou jako přírodní savany, protože v 70. letech došlo jako k prudkému odlesnění téhleté oblasti z důvodů, prostě, které jsem jmenovala. A ta savana jako taková, ta půda samotná je jako velmi chudá na živiny. Ta půda je takzvaně záplavová, to je první věc, to je jako velký
velký problém, který jako farmáři řeší. A druhá věc je, jako ta půda je, naše půda je fakticky nebonitní, protože ona má tak málo živin, že my ani ten eukalyptus, který je víceméně hodně, jako, a i kešu, hodně, jako, hodně jednoduchý v tom smyslu, že toho moc nepotřebuje, tak i tak tu půdu musíme připravit. Jo? To není jako v zásadě žádná půda, která by byla bonitní, která by byla, kdybyste píchli něco do země a ono to rostlo. To je taky dost častá jako iluze a mýtus, že hodně lidí si myslí, že Amazonie jako taková je jako úrodná. Není. Jo, prosím vás, tam roste jenom to, co tam má růst. Je to velmi kyselá půda, je to vlastně půda naprosto nevhodná pro nějakou zemědělskou činnost. Tím myslím jako rostlinnou zemědělskou činnost. Takže i tu půdu, kterou teďka vlastně my máme, tak by někdo kupoval se záměrem, budu tam pěstovat rajčata, jako ne, to by nefungovalo úplně dobře, nebo ano, ale prostě ta půda se musí hodně jako dobře na to připravit a trvalo by to poměrně dost dlouhou dobu. Takže je třeba jako tohleto vědět, že to není jako žádná přírodní půda tohoto toho charakteru a k tomu vlastně přichází právě ten výběr stromu eukalyptus, má velmi špatnou pověst. Já se vždycky ptám každýho proč, jako ještě mi nikdo neřekl proč. Jo, a takže já jsem měla za to, že vypouští něco do půdy a tak dále. To jsou takové jako argumenty, které často slýchám. Ale když se zeptám dobře, ale v čem je jako ten problém? Jo? V čem je problém toho stromu? Ten strom je hrozně nenáročný na cokoliv, jo, v tomhle tom smyslu. Ano, on jde kořenem hluboko do země, ale jenom tehdy, pokud spodní voda je hluboko, protože on jde za vodou, jo, to prostě tak je. Takže samozřejmě samotný druh eukalyptu, který tam máme, tak vznikl mimochodem také klonováním a to z toho důvodu, protože jak se jmenovala společnost Inver Bosque, způsobí vlastně více jak 15 let v této oblasti a skutečně začínali tím, že koupili klony z Brazílie, protože Brazilci jsou naprostý draci v tomhle smyslu a zkoumali, jestli ten klon má ten ekonomický a zároveň jako výkon přírodní pro vyčádu jako takovou. No a postupnými kroky a postupnými změnami genetiky toho jejich klonu došli k tomu, že dneska máme klon, který je opravdu jako uchvatný ve smyslu toho výkonu, ve smyslu nárůstu dřevní hmoty, nárůstu do vejšky a tak dále, což my dneska používáme už klon 274. Já se přiznám, že Luis, což je lesní inženýr, hlavní lesní inženýr, který se i o nás stará, mi vysvětlil, kdo je matka, kdo je otec, jak to, ale já už si to jako opravdu nepamatuju, tyhle věci, ale na vlastní oči jsem viděla, jakým způsobem ten strom jako a co jako skutečně dokáže. Jo, takže ty stromy vybírá společnost Inver Bosque na základě svý vlastní školky a svýho vlastního výzkumu, který jako neustále probíhá vlastně v té oblasti, protože oni nespravují pouze El Morichal, Ala Stopias, ale vlastně mnoho desetitisíc dalších hektarů, že oni opravdu skutečně i vědecky pracují, proto tam mají vlastně tu školku, která produkuje vlastně sazenice, dneska už miliony sazenic. Takže to je ten důvod, proč oni to dělají a proč já, který člověk ze střední Evropy bych měla je, to jako kdyby oni sem přijeli a řekli mi, jak mám sázet duby, jo, to je prostě absolutně nesmyslný, že jo, takže oni jsou velkými odborníky v tomhleto ohledu a od čem se přesvědčují po každý, když jsem vlastně tam a skutečně pracují intenzivně i v oblasti toho vývoje. Oni nepěstují jenom eukalypty, teď momentálně zkoušejí i borovice, vlastně přišli sami z kešu, jo, i tohle to všechno jako opravdu vychází z jejich vlastního výzkumu. Takže to si myslím, že jsme jako v dobrých rukách a oni opravdu skutečně vědí, co dělají a jak to mají hlavně dělat, jo, v tomhle smyslu. Takže pokud se týká výběru jako toho, těch rostlin, tak to je skutečně záležitost Inver Bosque, kteří potom s námi diskutují, jestli máme zájem, nemáme zájem a jestli si myslíme, že bychom tom, že to tam jako mají posadit, či nemají. A pokud se týká sázení, tak sází se víceméně v období dešťů, což bylo pro mě velmi překvapivý. Já jsem si myslela, že to je v období sucha a naopak v období dešťů, což je jako velmi nepříjemná záležitost, že tam jako prší jako často. Ale v období dešťů prší furt
a ve smyslu toho i jako dostat techniku, kam potřebujou, není úplně jednoduchý, protože jako utopit traktor je naprosto jednoduchý tam, nebo utopit jakoukoliv další techniku, takže je to jako opravdu taková jako vysoce manažerská práce ve smyslu přesuny techniky, přesunu lidí a podobně. Takže v období dešťů vlastně oni sází, proto my tam ani nejezdíme a hlavně my jsme měli velké problémy se vůbec na ty svoje farmy dostat. Bylo by to jako náročné, oni se musí starat o svoje lidi, na to, že ještě aby se staralo o pár středoevropanů, kteří se chtějí podívat na to, jak které jim rostou hezky stromečky. Tak to je úplně trápit nechcem, že my jezdíme vlastně v zásadě v období sucha se na to dívat v tomhle smyslu. A oni mají i víc prostoru a času s námi vlastně hovořit. Tak. Zajímavé, období dešťů. To bych úplně asi neočekával, když to tam. A pak u toho traktoru, jako teďko to je vysušení, odbahnění, vylovení. Tak, ale máme určitě štěstí na našeho partnera, jak tě tak poslouchám, že opravdu ví, co a jak. Ještě k tomu stromu. Někdy se lidi bojí, co by se stalo, kdyby ten jejich strom uschnul. Já předpokládám, že každý nemá svůj strom, ale ty nám to určitě vysvětlíš. A nebo co by se stalo, kdyby nějakým způsobem se poškodila větší část produkce. Živelná katastrofa, oheň, nějaký trávy jsou tam možná třeba. Máme to nějak pojištění, hlídá to někdo. A jak to vůbec s tím je, když ten člověk si ty stromy koupí? Tak, co se týká jako přirozeného úbytku, tak s tím je za A počítáno samozřejmě vždycky a v jakékoliv činnosti, takže to je. Co se týká živelných katastrof, proti tomu jsme pojištěni u společnosti Allianz. Tam nám hrozí primárně teda oheň. To je důvod, proč máme kolem našich vlastních farem, především kolem stromů, velký drenáže, drenážní, jakoby velký koryta drenážní, to z toho důvodu, protože ten oheň vzniká ne až tak samovznícením, jako je to jeden ze způsobů, který bohužel místní farmáři stále používají k vyčištění svých vlastních farem, anebo obyčejně k lovu. Jo, obyčejně klovu, že oni jako jejich přirozený způsob byl takovej v téhleté oblasti, že zapálili les a pak čekali, co z toho vyběhne a to samozřejmě zastřelili nebo nějakým způsobem ulovili a to snědli. Tak také to jako funguje, takže samozřejmě tohleto je riziko. Primárně máme jako velký drenáže kolem plotů a velký jako buffer nebo ten prostor a plus je tam vlastně ochranka v tomhle smyslu. Ta není ani mířená proti jako lidem ve smyslu, že by někdo něco chtěl ukrást, jako ve smyslu právě ohňů, který se poměrně dozlídá hlavně v období sucha. I když tam prší, tak samozřejmě prší méně a může tam nastat tahleta situace. Takže to je asi k tomu, k té bezpečnosti. Pokud se týká vlastně nějaké škody, tak v tomto ohledu, tak tam ta pojišťovna je jasná. Pokud by došlo k úhynu stromu, což se zatím myslím, zaklepat neděje, tak pak to jde za námi jako za společností. Je to riziko prostě povolání se vším všude. Jo. Tak to je, ty rizika tam jsou. Pořád ještě podnikáme, nejsme státní sektor, takže jak jsem říkala, je to riziko. Zatím nemám zkušenost a doufám, že ani nenabudu teda v tomto ohledu zkušenost řešení jako nějaké škody. Naše stromy vypadaly velmi zdravě a co musím říct, že Inver Bosques, když se vlastně jsme se tak jako namlouvali v tomhletom duchu, tak oni byli tak stateční, že nám ukázali i to, co se jim nepovedlo. A to mě jako hodně bylo příjemné, kdy nám řekli, hele, před 10 lety v době, kdy jsme se namlouvali, prostě ty plantáže vypadají takhle a ty se nám úplně jako nedařily, nepovedly a dneska to vypadá takhle, protože tam v tom je vidět samozřejmě proces toho jejich vlastního výzkumu. Takže nevím, jestli jsem dostatečně odpověděla v tomto smyslu na tu otázku. Já myslím, že určitě. A mám na tebe poslední připravenou otázku, co se týká životního prostředí, protože to určitě je hodně dotazovaný téma, už jenom proto, jakým směrem ten náš projekt směřujeme, na jakou skupinu lidí. Takže co může ten projekt přinést životnímu prostředí, jak ho sázením rychle rostoucích stromů ovlivňujeme, jestli může plantáž někde v daleké Kolumbii nějak pomoci lidem i v Česku, což je taky pro lidi hodně důležitý. Jsme tady v Česku a proč jako určitě to zná, že jo, proč teda nesázíme tady a tak dále.
A potom z druhé strany ještě zase, co je v té Kolumbii, co ty savany, na kterých sázíme, jestli jim to přinese nějaký přínos, jestli se půda nějak zkvalitní, případně co se s ní stane, co se stane, až se po těch 7 letech ty stromy pokácí. No a možná i jestli tam můžou ovlivnit ty plantáže nějak klima pro ty lidi v té výčádě, jestli nějak jim to taky těm lidem může přinést něco. Takže to je taková poslední otázka naše, co se týká životního prostředí a těchto těch vlivů. Tak jednoznačně hovoříme o monokultuře. Takže monokultura je jednoznačná, tam asi byl asi největší argument, se kterým se asi každý z vás setkal. My, proto jsme to rozbili trošku i kešu, my naším cílem je se chovat k té půdě co nejlépe a vyhospodařit ji tak, aby to bylo příjemné na všechny strany. Ještě jednou opakuju, že ty savany nevznikly tím, že by byly jako přírodního charakteru, vůbec ne, bohužel vznikly lidskou činností a tak to je, ta půda je prostě velmi chudá. A jak se chová tak, že vlastně vyleje se Orinoco, Bita, Reta, její přítoky, zaplaví to nějakým způsobem část a vlastně pak se jako odplaví. Tím, jak je velká ta voda odplaví, jak je velký teplo, tak ta půda na povrchu, ta slupka udělá to, že stvrdne. Úplně totálně, jo, stvrdne. Což znamená ale zamezení vzduchu a kyslíku do té půdy. Což je jako veliký problém. Že fakticky ten proklínaný eukalyptus udělá to, že on tu půdu vlastně provzduší tou vlastní existencí. Což je jako zajímavý efekt u záplavové půdy. Já bych třeba nikdy nestrkala eukalyptus do bonitní půdy ve smyslu zemědělský. I tohle jsem viděla, i to je v Latinské Americe, to najdete, ale není to náš případ. To znamená, že ten náš eukalyptus paradoxně, jakkoliv je proklínán, tak vlastně tu půdu provzduší a to znamená, že ji zúrovní paradoxně, jo? Což je jako hodně zajímavý efekt. Co se, jakým způsobem budeme kácet po 7 letech, jestli to bude forma, že harvestorů ve smyslu pořežeme to, zůstanou pařezy, nebo budeme vytahovat skutečně i ty pařezy, to teď nemám jasno. Teď nemám jasno, nejsem v tom úplně... Já nejsem v tom úplně jako teď ještě jednotná, nebo ještě jsme se o tom jako vůbec vlastně nebavili. Já chci vidět i, jak to probíhá na ostatních farmách v tuhletu chvíli. Takže tam určitě bude ještě nějaká diskuze. Jednoznačně, co to přináší, a myslím, že jste to viděli i v krátkých různých filmech a ve filmu u nás, který jsme natočili společně s Vlaďkou, je, že efekt toho eukalyptového háje v podstatě stromu je, že se vracejí ptáci, vrací se vysoká, vrací se zvěř. Jo, takže já vždycky strašně se směju tomu, když mi někdo řekne, v eukalyptu nic neroste a nic tam není. No tak v tom případě u nás teda tam pobíhá vysoká, pobíhají tam prostě, vracejí se vraspíři a taky ty jako opravdu hodně chráněný druhy. Protože je to prostě daný tím, že to nabízí stín, že jo, to je jako jedna z věcí. Takže i to je jakoby zajímavý a samozřejmě vrací se vlhkost. To klima se mění, jo, v tomhle tom smyslu. Takže vrací se vlhkost, je to hodně znát v tomhle tom duchu. Takže já jako můžu říct, že ten eukalyptus, který samozřejmě pořád říkám, ale je to kontroverzní téma ve smyslu monokultury, přináší mnohé pro právě vyčádě, ve které jsme, jo, v tuhle chvíli. Plus to má sociální přesah, protože samozřejmě speciálně Puerto Carreño je město, kde nebylo to jedno z největších měst. Ten nárůst obyvatel tam je teď obrovský, nejenom díky hranicím s Venezuelou, ale ti lidé tam mají práci a mohou tam na těch farmách pracovat. A mohou se samozřejmě přesídlit k těm firmám. Takže třeba La Esmeralda, kterou jste viděli také v záběrech, je škola, která tam je úplně nová, jako stacionář, tak vzniká právě na základě toho, že Inver Bosques nabízí práci a chová se ke svým zaměstnancům velmi pěkně ve smyslu, jako pokud to porovnáte s ostatními zaměstnavateli v Kolumbii. Jo, takže i to je jako pro mě hodně potěšující. A to je taky jeden z mnoha důvodů, kdy Inver Bosques získává
celkem pravidelně v certifikaci FSC. Oni by to jinak nezískali, to není jenom o tom, jak ty stromy pěstují, ale taky, jak se chovají k tomu okolí, ať už sociálně nebo agrikulturně. Jako v tom hledu. Takže jestli ale, abych, jako abych byla dostatečně objektivní, jestli to je dobře nebo špatně, ukáže jenom čas. Já jenom nechci být v situaci, že budu říkat, je to blbý a nebudu dělat nic. Jo, takže tohle je můj jako postoj k tomuhle tomu, jo, protože já si myslím, že je lepší dělat něco a učit se z těch chyb, než nedělat nic a čekat, až mě to teda sežere. Jako v kudlistě. Taky si myslím, úplně přesně takhle. Když budeme furt řešit, jestli tahle savana, tam ta savana, sáze tohle, sáze tamto, tak pak zjistíme, že už pak třeba ten proces opravdu by mohl být nevratný, jak varuje spousta opravdu předních vědců a přírodovědců. Takže určitě si myslím, že tohleto dělat aspoň něco s tou maximální snahou té přírodě, planetě, nám pomoct těm budoucím generacím. Takže já si myslím, že určitě to je skvělý. A ještě jenom si narazila vlastně na tu certifikaci FSC, že ještě malinko to jenom doplně, protože to si myslím, že taky je hodně důležitý k tomu projektu. Nebo vůbec k tomu dřevu asi taky, že jo? Určitě, určitě. Jako primárně FSC vlastně je tak, jako známe ISA v automotiv, nebo vůbec celkově v oblasti průmyslu, TIFI a tak dále, to jsou standardizované metody, které měří a říkají, děláte to dobře, děláte to správně, abych to úplně zjednodušila. Samozřejmě teď to úplně bagatelizuju, zjednodušuju, tak stejný, to je vlastně v oblasti vlastně té lesařiny, dřevařiny. To znamená, i vy jste si určitě všimli, že si koupíte zahradní nábytek a je na tom napsáno FSC. To znamená, to je jako, kdybych to měl úplně zjednodušit, strom, je to vyrobeno ze stromu s rodokmenem. To znamená, není to strom, který někdo někde pokácí černou těžbou, ale je to strom, který víme, vyrábíme ze stromů nebo ze dřeva, kdy známe historii toho stromu. Takže víme, jak byl pěstován a jsme OK s tím, jak byl pěstován. Ono je různý, jsou různý druhy FSC, my máme takzvaný zlatý standard, což není úplně jednoduchý získat, ale není to naše zásluha, je to zásluha právě Inverboskes, kteří spolupracují paradoxně s německou společností v tomto smyslu, která jim uděluje vlastně a připravuje, zároveň připravuje k té certifikaci jako takové. Oni se musí pravidelně jako samozřejmě prokazovat, že to tak stále činí, že stále to mají jako tak, jak by to mělo být. Takže to je to, co naše plantáže mají a já jsem na to velmi hrdá, že to není vůbec jednoduchý proces to získat a vím, že vždycky období, kdy musí jít jako do té znova akreditace jako, nebo evaluace znova, že jo, toho FSC, tak je pro ně velmi náročný ve smyslu i administrativy, ale ve smyslu třeba i změny některých věcí, které musí skutečně učinit, aby tak, aby stále získali ten zlatý standard. Ten zlatý standard mimochodem vás opravňuje taky k tomu, že svoje dřevo můžete prodávat mezinárodně, jo? Že to není naprosto jednoduše, můžete kamkoliv jej dodávat, protože už tím, že jste ho pěstovali a máte ty stromy s rodokmenem, fakticky tak jako prokazujete, že víte, co děláte, že to není opravdu černá těžba, není to nic, co by, jako co se nám teď momentálně nelíbí, jak jsi řekla ty, že jsme zjistili, že to asi jako se úplně nechováme dobře po nějaká ta století, že by bylo fajn to jako změnit. Takže to je to, ale předem říkám, že naše práce je na tom minimální, že v zásadě je to záležitost Inverboska, kteří mají jakoby FSC vlastně na všechny hektary, který obhospodařují. To je jejich záležitost a pro nás je to velmi příjemný bonus, jako určitě. Určitě. Takže my ti moc děkujeme, Beato, za tvůj čas. Bylo to opravdu úžasně zajímavý a krásný povídání. A myslím si, že i ty informace jsou pro nás moc důležitý. Nevím, jestli máš ještě chvilku, případně prostor na nějaké otázky. Určitě, určitě, jen do mě. Tak tady je otázka, která je, že jeden oslovný člověk se ptá na případná rizika investování do stromů v našem podnikání MyTrees, aby věděl a počítal s případnými riziky z pohledu investora do stromů. Možná to bylo už řečeno. To je možná tak nekonkrétní dotaz, že vůbec nedokážu říct, co bych jako řekla. Vždycky potřebuji jako konkrétní. Tak riziko je jednoznačně, je to pořád zahraniční obchod.
Jo. Je to pořád. A já jenom, abyste si uvědomili jako náš stav, jo. My někdy Evropani jsme tak trošku jako nadutý, jo. Ale já už jsem tento rok, já jsem to už možná někde sdílela, zachytila taky opačný způsob a říct, podívejte se, od vás je 400 kilometrů, od vás válka, proč my bychom s vámi měli obchodovat, když jste pro nás tak nejistý. Uh-huh. To je jako pohled, který vás jako zastaví a řeknete si, OK, jako dobře, vy jste pro nás prostě netransparentní v tuhle tu chvíli a to bohužel se děje, právě to je jeden z těch efektů toho, co se v Evropě teďka momentálně děje, tak je jako vycházet z toho, že Evropa je kolébka vzdělanosti a vede zahraniční obchod, je jako naprosto mylný, jo, prosím vás, teďka v tuhle chvíli nejsme extra zajímavými partnery. Já vím, že to zní hrozně a mě to samotnou zaskočilo, ale tak to prostě bohužel je. Takže investování, jako v tomhle smyslu nedokážu konkrétně, na nekonkrétní dotaz nedokážu odpovědět konkrétně. Je to Latinská Amerika, má svoje specifika, je to tak, je třeba s tím jako opravdu, je to podnikání, to znamená, není to nic, co by neneslo riziko, ale jako nedokážu procentuálně říct, má to takovýhle riziko, to nedokážu. A na spousty si myslím, i těch rizik jsem narazila během našeho rozhovoru. Můžu se zeptat? Ano. Takovou hloupou možná otázku. Říkala jsi, že tam se vrací zvěř a tam teda nejsou ploty, protože předtím jsi říkala, že jsou tam nějaký ploty, že tam chodí ta ostráha. Takže jestli... Ploty tam jsou, ale já jim po mých zkušenostech tady z Čech, oni ta vysoká je dokáže lehce přeskočit. Ale nejsou takhle. Eukalyptus je jedovatý, že jo? Takže oni to vědí. To není jako nic, co by jako je lákalo. Jako, eukalyptus můžou žrát jenom koalové, že jo? To víme. Takže jako, ty jediný jsou schopný to nějakým způsobem, aby se otrávili. Takže eukalypty je moc nezajímají. A ještě mě zajímá, když tam je 350 lidí nebo kolik jako zaměstnanců, kteří tam pracují na farmě, tak oni, kde se tam vzali? Oni tam dojíždějí z nějakého toho vzdáleného města nebo jak to dělají? Je tam část zaměstnanců, kteří jsou kmenoví v tom smyslu, že jsou tam pořád nebo se střídají. No pozor, hlavně, problém není ani ty jako nekvalifikovaný síly těch lidí, těch dělníků, to není, ale spíš jsou tam taky kvalifikovaní lesaři a já nevím, lesní inženýři, tak ty je potřeba vždycky na to období samozřejmě ubytovat, přivést. A tam, jak vidíte vlastně tu mateřskou školku pro naše stromy, jako část i v tom filmu, tak to je zároveň oblast, nebo zároveň je to ubikace pro vlastně lesní inženýry a dělníky. Co se týká dělníků, oni jsou zaměstnáváni po dobu vlastně období dešťů, což je zhruba půl roku, a pak půl roku se většinou střídají, když je potřeba jenom takový ty zabezpečovací jako práce. Jo, takže tam a většina z nich jsou z okolí nebo z celé Vyčáry, musíme si uvědomit, že Vyčára je velká jako Československo dohromady, takže jsou jako povětšinou z okolí a z okolních dalších farem či měst. Tak děkujeme. Jestli ještě někdo něco má? Já jenom doplním, že v tom filmu, kde vlastně vidíte ty ženy, které pracují v té školce, tak to jsou ty maminky těch dětí, které pak vidíte v tom filmu, který my předáváme tam pastorovi vaše dárky, někdo vždycky jako těm dětem přivážíme, tak to jsou maminky těch dětí. To mě hrozně potěšilo, protože tam to jako není úplně zvykem, že by žena, jako, která je na farmě, šla ještě pracovat jako někam jinam. Jo? Jenom abyste měli představu. Takže já mám radost, že oni jako, že ta Esmeralda jako skvět. Ta, že má čím dál tím víc domů. Jo, takže tak. To je krásný, že tam můžou takhle být. No. Ještě Teresku a pak možná bychom to ukončili. Tak Teresko, prosím. Ano, prajem krásné ráno všetkým. Já jsem se zaoberala s tím certifikátom FSC, jsem napísala do četu, že treba na to 10 principov a 56 kritérií, dají se najít na internete. Takže nie je to také jednoduché, aby ta naša firma získala. Já jsem se ještě chcela spýtať, Beatka, vedeli by sme někde nahlédnout, ako vyzerá taký ten certifikát? Já jsem ho hľadala na internete. Nemusí byť teda ten náš, alebo aspoň ako to, či sa vieme pozrieť na ten certifikát, ako vyzerá.
Já jsem osobně ho teda nikdy neviděla, ale já jsem měla to štěstí, když jsme byli pozvaní na mezinárodní investiční fórum do Kolumbie, kde jsme teda působili jako naprostý exoti, protože Česká republika, oni chudáci přišli k nám a řekli nám, víte, o vás je strašně málo informací, my nevíme vůbec, kdo jste, jako ve smyslu republiky, myslím země, jo, což bylo strašně vtipný. Tak si nás našel právě jeden z lidí nebo z manažerů této společnosti německé, které si nás našel. Říká, jo, my s vámi děláme, respektive přes Inverboskes, my jsme ti, co vám udělují FSC, což je bylo hodně zajímavý, protože nás jako hodně hledal dlouho, než nás teda jako našel. Takže, ale nikdy jsem neviděla, jak to jako vypadá. Já se přiznám, že jsem to neviděla. Možný je, že to někde visí i v Inverboskes v kancelářích, můžu se doptat, jak to jako vypadá, jestli tam je nějaký výstup v tom smyslu, jako jsou IZA nebo něco, jakýho, to jako fakt jsem nikdy neviděla. Já se přiznám, že jsem to ani nehledala teda, takže můžu, nevím, jak to je, ale vím, že kolem toho je vždycky strašný šrumec a vím, že se z toho jako všichni pak potíme, jestli jsme to jako všechno dali dohromady, protože Teresko, jak říkáš, ty je to, není úplně, ten zlatý standard vůbec není jako jednoduchý jako získat. Michelinská hvězda. No asi tak nějak. Dobrá, nevím, jestli teda Vlastíku, ale opravdu asi už poslední otázku, protože Beata určitě se musí vrátit. Dobré ráno všem. Já mám jenom krátký dotaz, Beata snad na něj bude dokázat odpovědět. Mě by zajímalo, čím je dáno, kolik stromů se bude sázet na hektar. My máme v tom našem prospektu uvedeno, že eukalyptů máme obsázených tuším nějakých kolem 12 000 stromů na hektar, asi 1,83, tuším, že tam je uvedeno. Víme, že máme osázených asi 1300 stromů kešů, ale mám takový dojem, že tam není uvedeno na kolika hektarech. A když se podívám na obrázky, tak se mi zdá, že jakoby eukalypty jsou blíž u sebe, zatímco keši jsou dál od sebe, tak čím je tohle dáno, jak se to posuzuje? A jestli je to i zasázené do stejné půdy, nebo se musí pro kešu být jiná půda než pro eukalypty? Děkuji za dotaz. Dobrý pozorovatelský talent, je to tak. Eukalyptus, který jako primárně roste do výšky, jo, tak ten habitus, jak mi vysvětlili stromu, nejde do šířky. Jo, ta koruna nejde do šířky. To znamená, on jemu nevadí, když má ten spon, ten prostor mezi stromy, moc velký. Takže tam skutečně je více stromů na hektar. Co se týká kešu, tak kešu ta koruna jde vlastně do šířky, a hlavně je to zemědělská plodina se všem všudy. Jo? To znamená, ona potřebuje rodit a potřebuje mít větší prostor. Takže to je ten důvod, a jinak je to na 10 hektarech vlastníků, co se týká těch stromů. Tak s tou už je patrno, že opravdu potřebuje daleko víc prostoru než samotný eukalyptus. Ale primárně je to daný tvarem toho stromu, jo, tím habitusem. Je, protože pro nás je podstatný, aby ten eukalyptus šel správně, rovně, jednokmenově nahoru a on pak už jenom začne sílit. Jo, jeho nezajímá, všimněte si, že jsou to potom vlastně jako jenom kmeny a ta koruna je až nahoře. Jo, takže on si jako nepřekáží, oni si nepřekáží, když to kešu je vlastně malý, až vám to připomíná keš a jde do šířky, jo, v tomhle tom smyslu. Takže to je, si myslím, primární a základní důvod. Děkuji. Tak já taky moc děkuju, Beátko, že jsi si na nás udělala ve svém nabitém programu opravdu čas a jak si nám krásně na to a zajímavě odpověděla. A ještě tam byla spousta věcí, které přestože posloucháme všechny ty webináře možná, tak pořád tam byly ještě věci, které pro nás byly nový. Takže o to bylo zajímavější. Takže ti moc děkujeme. Doufám, že někdy třeba příště zase s něčím podobným bychom mohli tady o něčem podobným si popovídat. A přejeme všem krásný den a budeme se těšit zítra. Zase, že se uvidíme ráno v 9 hodin. Já děkuji za pozvání a bylo mi ctí. Díky. Hezký den.